V současné době se ekonomická situace po celém světě nevyvíjí zrovna optimistickým směrem. Fiskální politika v době pandemie způsobila bezprecedentní zadlužení států a současný konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou zapříčinil dramatický nárůst cen energií. Česká národní banka to nechce veřejně přiznat, ale boj s inflací jsme již prohráli a současně se evropská ekonomika řítí do tzv. Stagflace. Jinými slovy, stagflace je situace, kdy se stát souměrně potýká se stagnující ekonomikou bez hospodářského růstu a vysokou inflací, jako můžeme vidět v tomto znázornění. Nicméně není to poprvé, co jsme se ocitli v této situaci. Zdánlivě podobný scénář se odehrál v 70. letech při ropném embargu, kdy cena ropy vzrostla o 300% a světová ekonomika tak upadla do stagflace. My se dnes podíváme na to, jakou roli v té době sehrála stagflace a jak to souvisí se současnou ekonomickou situací. Nejenže po zhlédnutí tohoto videa pochopíme principy a příčiny stagflace v praxi, ale také se vytvoříme nadhled o současné ekonomické situaci. Vítejte na našem kanále. Dnešním tématem jsou principy stagflace. Pokud vás zajímají aktuality z dnešní ekonomiky a vše o drahých kovech, zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a vaše podpora nám pomáhá produkovat další edukativní videa. A teď již zpět k tématu. Než se pustíme do ekonomických následků ropného embarga v 70. letech a samotné stagflace, je třeba se zaměřit na jejich příčiny. Zrovna ty se krajně podobají situaci mezi Ruskem a Ukrajinou dnes. V roce 1967 proběhla blesková válka, kde na jedné straně hájili své zájmy Egypt, Sýrie, Jordánsko plus další arabské státy a na druhé straně Izrael. Tato válka trvala 6 dní a vítězný Izrael obsadil Sinajský poloostrov, Golanské výšiny, pásmo Gazy, západní Jordánsko a východní Jeruzalém. Poražené arabské státy požadovaly po Izraeli, aby stáhnul své vojenské síly z dobytých území a že jsou připraveny podepsat mírovou dohodu v případě, že Egyptu bude navrácen Sinajský poloostrov. Izrael však nabídku odmítl a touha po odvetě arabských států nikdy nebyla větší. V důsledku dne 6. října 1973 se Egypt a Sýrie rozhodli vojensky napadnout Izrael. Navzdory veškerému úsilí Egypt a Sýrie utrpěli další trpkou porážku proti Izraeli a tak se arabské státy rozhodly použít svou poslední, ale velice účinnou protizbraň – ropu. Organizace zemí vyvážejících ropu OPEC tehdy prohlásila, že výrazně utáhnou své ropné kohoutky na tak dlouhou dobu, dokud Izrael nevyklidí zabraná území a nebudou obnovena práva palestinského lidu. Tímto vyvolal nedostatek ropy a prudký růst její ceny. Při obchodování s ropou na burze cena za barel během půl roku vzrostla o více než 300%. Ve Spojených státech byl nárůst ještě výraznější. Dodávkový řetězec se zadrhl, nezaměstnanost vzrostla, inflace dosáhla dvojciferných čísel. Stagflace byla na světě a ukončila období prosperity po konci druhé světové války. Ropný cenový šok názorně ukázal velkou slabinu vyspělých západních států a jejich nadměrnou závislost na dovozu energií. Zkušenost, z které jsme se bohužel dodnes neponaučili. To byl kontext k ropnému embargu. Jaké to ale mělo ekonomické následky? Tehdy se západní státy snažily reagovat okamžitými úspornými opatřeními, jako například nedělní zákaz výjíždění osobních automobilů, snížení limitu dálniční rychlosti na 100 km/h a dalšími způsoby, které se ale neprojevily jako řešením situace. Ve výsledku Spojené státy a ostatní západní země začaly trvat na tom, aby Izrael stáhnul svá vojska z arabských území. Na to příznivě reagovaly arabské státy a OPEC postupně zrušil svá prodejní omezení. Ačkoliv se situace v roce 1973 politicky uklidnila, vysoké ceny energií vyvolaly inflaci a většina vyspělých ekonomik sklouzla do stagflace. Zpočátku se západní země snažily tlumit situaci tím, že snížily daňové zatížení podniků, ale i přes tato opatření nadále rostla inflace i nezaměstnanost a klesla výroba téměř ve všech odvětvích. Rovněž akciové trhy jak v Německu, tak v USA nenesly situaci dobře. Ačkoliv byl DAX založen až v roce 1988, tak pokud bychom zpětně propočítali jeho hodnotu do roku 1959, tak v důsledku stagflace v roce 1973 během 1,5 roku německý akciový trh utrpěl dramatický propad až o 40%. Pojďme se ale podívat na americký akciový index Dow Jones, který v té době utrpěl ještě dramatičtější propad, a to až o 50%. Tehdejší prezident Spojených států Richard Nixon se snažil řešit stagflaci zvýšením daní, což kongresu neprošlo. Co ale následně prošlo, bylo zvýšení úrokových sazeb a zmražení veškerých mezd a cen. Stagflace však nepolevovala a Spojené státy se nevyhnutelně propadly do recese, která trvala od roku 1973 do roku 1975. Jak to, že se z toho západní země dostaly tak rychle? Jednoduše řečeno, Nixon již v roce 1971 zrušil zlatý standard, což zdůvodnil válkou ve Vietnamu, a díky tomu USA mohly poprvé v historii tisknout peníze vyrobené ze vzduchu, tedy z ničeho, bez reálné vnitřní hodnoty, a tento princip, jak řešit finanční krize, pomohl jak v případě ropné krize v 70. letech, tak je využíván při řešení krizí dodnes.
Něco podobného by se mohlo nyní opakovat, pokud sankce nebo válka samotná naruší globální tok ruské ropy, plynu, dalších komodit či obilovin, což platí stejně tak v případě ukrajinské produkce obilovin, dalších zemědělských produktů a komodit. Ještě před ruskou invazí na Ukrajinu byla naplněnost plynových zásobníků nízká. To vytváří problém. Hrozí, že si vyšší ceny ukousnou větší část kupní síly evropských domácností, což se negativně promítne do celkové poptávky po dalším zboží. Vzniká tak dilema pro hospodářskou politiku, protože snahy o zvýšení inflace mohou zvýšit nezaměstnanost. Podle některých ekonomů, zejména zástupců keynesiánství, vyvolávají stagflaci nabídkové šoky, náhlá, prudká zvýšení mezd či cen základních surovin, jako je například ropa. Jiní, třeba příznivci ekonomické teorie monetarismu, ji zdůvodňují příliš rychlým růstem peněžní zásoby. V současnosti jsme svědky obou jevů. Válka na Ukrajině způsobila skokový nárůst cen ropy a díky většině centrálních bank, které v posledních letech držely sazby blízko nule, je na trhu obrovské množství levných peněz. V důsledku toho v řadě zemí, včetně České republiky, inflace překonala i několik dekád staré rekordy. Na to se centrální banky snaží reagovat postupným zvyšováním úrokových sazeb. Americký Fed opět v červenci 2022 zvýšil základní úrokovou sazbu poprvé o 0,75% bodu do procentního pásma 2,25 až 2,50%. Stejně tak v červenci 2022 zvýšila depozitní sazbu ECB, a to o 0,5% bodu z dosavadních minus 0,5% na nulu. V České republice současně pociťujeme účinky vyšších úrokových sazeb již dnes, kdy v červnu 2022 Česká národní banka na svém jednání zvýšila dvoutýdenní repo sazbu o 1,25% bodu na 7%. Současně také rozhodla o zvýšení depozitní sazby a lombardní sazby na 8%. Pokud se orientačně podíváme na graf, tak můžeme vidět, že úrokové sazby byly takto vysoké naposledy v roce 1999. V důsledku vyšších úrokových sazeb budou firmy nuceny omezit ekonomickou aktivitu, protože jim zdraží bankovní financování. To by za normálních okolností vedlo ke snížení inflace. Jenže problémem je drahá ropa a rostoucí ceny energií jako plyn a elektřina, které rostou i díky strachu z omezení dodávek v budoucnu. Současně platí, že až třetina firem v České republice bude mít zásadní problém se adaptovat na vyšší ceny energií, což omezí jejich ekonomickou aktivitu a způsobí tak další ekonomický pokles a vyšší nezaměstnanost. Drahá ropa se například prostřednictvím vyšších nákladů na dopravu propisuje i do cen jiných komodit, zboží a služeb. Takže snížení inflace je zatím zdá se v nedohlednu. V kombinaci se slabým hospodářským růstem kvůli zvedání úrokových sazeb a dopadu války v Evropě to vypadá, že se stagflaci nevyhneme. Pokud by vás zajímalo téma principy hyperinflace a její krizové momenty v naší historii, tak jsme natočili krátké video, které se zabývá touto problematikou, stačí kliknout do pravého horního rohu. Jinak toto byly zlaté novinky na téma stagflace a její principy v praxi. Pokud se vám video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na tato témata z oblasti investic a světové ekonomiky, tak by byla škoda některá promeškat. Děkujeme za vaši pozornost a přejeme mnoho investičních úspěchů. Příště naslyšenou.